Milé posluchačky, milí posluchači, vítejte u živého vysílání Rádia Bohemie, která se k vám dnes hlásí z pražského studia. Je 5.6., to jenom připomínám těm, kteří by si mysleli, že už je červenec nebo srpen, podle počasí, které máme za okny. A je 19 hodin, takže naše vysílání začíná online. Kdo nás posloucháte živě, tak vás vítáme. Kdo si nás budete poslouchat ze záznamu, tak vás zdravíme takto na dálku. A tím, že je 19 hodin a dozněla znělka, od mikrofonu vás zdraví Aleš Svoboda a proti mně sedí první host rádia, už stálice, jméno, které vytváří pojem v mnoha médiích, nejenom u nás na rádiu Bohemia, a to je Marian Kechlibar. Vítejte, Mariane. Dobrý večer. Jak snášíte teplo, Mariane? Přál bych si, aby ho bylo trochu míň. Jsem rád za existenci klimatizací a podobných vynálezů. Tady v studiu to ještě docela jde, ale já bydlím v Hřeži po většinu času, takže tam vždycky slyšíte, a teplotní rekord padl v Hřeži u Prahy. Je to pravda. No. Zlý jazyk. Tam je vždycky ještě pár stupňů víc. No. Jestli to není tím reaktorem, který tam je. Ale ono tam bylo dost teplo na to, aby se tam kdysi pěstovalo víno ve středověku, takže myslím si, že to není reaktorem, ale... Ale teplo tam každopádně je. Dobře, počasí je takové, jaké je, a v Německém se prohání bouřky, které trhají střechy a zapalují domy a dějí se různé věci. Nedíváte se na to jako symboliku výsledku toho, co proběhlo do voleb, po volbách do Evropského parlamentu? Jo, ono, docela by to sedělo. Německá politická scéna zažila takovéhle otřesy a je v neustáleném stavu a ne každý si může být i s svým křeslem. Pojďme se podívat na ty výsledky. My jsme minule měli vysílání těsně před tím, než bylo to celoevropské volení do Evropského parlamentu. Pojďme si to zrekapitulovat, protože ta skladba toho zastoupení se změnila a vyplývají z toho různé věci zajímavé. Je to tak. Poprvé za možná za celou existenci Evropského parlamentu nemají většinu socialisti a lidovci zároveň. V těch, jakoby, je to, asi vědí posluchači, že ty jednotlivé strany z jednotlivých států, či no, naši lidovci a německá levice a francouzští tam makronovci, že jsou součástí nějakých větších nadnárodních celků. Myslím si, že není snad žádná strana, která by vysloveně překračovala hranice, ale ty menší strany se tedy asociují do nějakých celků. A jsou také ty koalice, nebo dá se říct, jakési bloky. Uskupení, řekněme. Uskupení, ano. A tradičně kdysi zdávno bývala největší ta socialistická koalice, která dneska už je teda druhá největší, ale poměrně osláblá. Zejména proto, že udělali špatný výsledek francouzští socialisté, němečtí socialisté a nic moc výsledek udělali italští socialisté. Nebyla to katastrofa, ale nic moc, řekněme. Pak tedy někdy před 10-15 lety zdaleka nejsilnější silou byla lidová strana až doteď. To je taky taková všehochuť, jeden z... nejdůležitějších členů jsou tam němečtí CDU, CSU. Ti tradičně mývali jako jednotlivá strana, ne to uskupení, ale ta strana vždycky mývali, byli jedni z nejsilnějších. Měli třeba 35 poslanců, no, v Evropském parlamentu. To už není pravda. A teď je nejsilnější Brexit Party, nemýlím-li se. No, je to tak. A taky tam patřily různé další strany, například od nás lidovci a z Maďarska Orbán, že? Ano. Což je takové trošku legrační, ale k tomu se ještě možná dostaneme. A poslední období vládli ti lidovci a socialisti pospolu, že vytvářeli takzvanou velkou koalici na evropské úrovni. Podle toho si rozdáli mandáty v Evropské komisi a měli nadpoloviční většinu. A kromě nich je tam x dalších menších struktur, jedna z nich je ALDE, to je taková dost pofiderní teda struktura, která zahrnuje jak Macrona, tak Babiše. Nevím, proč si přesně říkají liberálové, ono na nich nic extra liberálního není, ještě tak nejblíž k tomu má ta dánská strana, která tam je. Pak jsou tam různé frakce zelených, několik frakcí nacionalistů.
Čiže je tam ECR, to jsou takový mírně euroskeptici, kde jsou třeba britští Toryové, je tam naše ODS. A po těchto volbách tedy je vidět, že ten tradiční střed, ta velká koalice, která vládla spolu tak dlouho, že začalo být těžké od sebe rozeznávat, tak výrazně oslabila a dneska už spolu vládnout nemůže, musí si někoho přibrat a asi nebude úplně jednoduché si vybrat koho. Hodně těch tradičních stran udělalo špatné výsledky. Jo, když to vezmu od toho největšího Německa, tak výsledek CDU nebyl dobrý, ale výsledek socialistů byl vysloveně špatný. Německo se hodně začalo zhlédat poslední dobou, tam získali zelení 21 europoslanců, což je víceméně tolik, co má celá Česká republika. Ano. Ve Francii udělali velmi špatný výsledek republikáni, čili ta tradiční gaullistická strana, jednociferný, nemýlím-li se. Stejně tak udělali velmi špatný výsledek tradiční socialisti, dohromady měli asi 15%, což je tragikomedie u stran, které mývaly dohromady třeba 75%. Stejně tak měli špatné výsledky tyhle tradiční strany v Itálii, Berlusconi někde paběrkoval jako člen té pravice, socialisti trošku líp, kolem 20%, ale vůči časům, kdy mývali 40%, je to stejně propad. A jakž takž to zachraňovali třeba na té levici španělští socialisti, ti měli dobrý výsledek, nebo třeba nizozemští, což teda nikdo nečekal. Jo. Nizozemí bylo velké překvapení, tam se ty volební odhady úplně sekly, tam se čekalo, že nejsilnější bude to Forum for Demokratie, taková nová strana, která hodně horuje za přímou demokracii a moc se nemusí s tím stávajícím uspořádáním. A sice teda byli relativně silní, ale předběhli je právě ti socialisti, které každý odepisoval. No a na pozadí tady tohle oslabení těch velkých stran máte posilování těch stran okrajových, které jsou v podstatě ze dvou pólů. Jeden pól je zelené hnutí, které hodně posílilo v Německu, nějak posílilo ve Francii, ne zas tak výrazně, týká se to hlavně Paříže, ale přece jenom. Docela výrazně posílilo třeba ve Finsku, ale jinde zase měli výsledky trochu horší. Třeba ve Švédsku ztratili si myslím 2 ze 4 europoslanců. A taky, si nemýlím-li se, tak je nějaký britský zelený europoslanec, možná i 2. To nevím, Slavy, přesně, ale nějací jsou. Myslím, že jeden z Walesu, jeden z Anglie. To bychom se museli podívat online. Jak se díváte na to, na tu skladbu? Vy jste to tady vyjmenoval, a když bychom to zkusili převést do toho, jak vy ze zkušenosti očekáváte, kterým směrem teď bude to kormidlo Evropské unie spíš směřovat, nebo nebude tam tahání se o to kormidlo? No, bude. První otázka je vůbec, jakým způsobem bude vybírán šéf Evropské komise. Protože ten systém toho Spitzenkandidáta, kdy byl šéfem vybrán ten, kdo jako vedl tu kandidátku do voleb za nejsilnější to uskupení, tak to ty ostatní strany odmítají. Uh-huh. Takže Manfred Weber, Bavorák, který byl vybrán jako šéf té Evropské lidové strany do voleb, tak se pravděpodobně nebude moci být šéfem Evropské komise po Junckerovi. Uhum. Ještě to uvidíme, ale je vůči tomu velký odpor. Chtějí ten systém pohřbít a nahradit ho nějakým systémem pružnějšího vyjednávání. Z toho si může třeba dělat naděje relativně málo známá dánská politička, no ona není moc známá u nás, ona se starala o konkurenceschopnost a tak dále, Margaret Vestager, která by zrovna reprezentovala tu frakci ALDE. Podle mého názoru by to nebyl nejhorší kandidát. Jo. Samozřejmě, druhá věc je, jestli se Němci smíří s tím, že přijdou o tak důležitý post, na který si dělali zálusk. Jiné národy můžou říct, máte tam už Zellmayera jako nejvyššího úředníka, ale myslím si, že Němci budou tlačit na to, že když se teď bude pak měnit šéf Evropské centrální banky, teď je tam Ital Mario Draghi, kterému končí 2020, mu končí, nemýlím-li se, mandát, tak že tam se pokusí prosadit nějakého svého člověka, třeba toho Jense Weidmana. Koho typujete do té koalice, nebo do toho, jak byste to nazval, uskupení, které by převážilo těch 50% spolu s těmi lidovci a sociálními demokraty? Koho vy tak typujete, že by to mohlo být? Tohle je velmi těžké typovat. Já si myslím, že minimální trojice, která by to mohla dohromady, by byly právě lidovci, kteří mimochodem nakonec podle všeho spíš nevyloučí toho Orbána.
To je asi 13 europoslanců, nebo kolik má Orbán. Prostě docela na tom záleží, jo, v těch současných číselných počtech, poměrech. Ano. A je otázka, jestli socialisti budou ochotní se smířit třeba si ještě větší koalicí s tím ALDE. Jo. Pokud by s tím byli ochotní se smířit, pravděpodobně by to znamenalo, že by ALDE muselo dostat eurokomisaře, ale taky je možné, a to je teda varianta, která mě osobně trochu děsí, že by si k sobě přizvali ty zelené. Ano. To si myslím, že by pro náš průmysl a podobně bylo poměrně špatné vyhlídky. Budu rád, když zůstanou v opozici. Jo? Radši bych tam byl za ty aldisty, kteří jsou všelijací, ale přece jenom už prokázali nějakou schopnost aspoň základně řídit státy. Jo? Když to u těch zelených si myslím, že jde o idealismus, který nemusí být slučitelný s realitou. Mimochodem, teď jste mě navedl na otázku, kterou jsem neměl přichystanou, a to byl jeden dotaz, který nám přišel do rádia a týkal se toho, proč jako nemáme rádi zelené. Asi to byla reakce na to naše předminulé povídání, kdy jsme se zmiňovali o tom vlivu toho zeleného nadšení ekologického, které se rozvíjelo vlastně od té dívčiny, odkud si ze severu Evropy. Jak to vnímáte? Jste zaujatý vůči? Určitě, ale víte co, mě prostě ta jejich politika číselně nevychází. Já mám rád čísla a nějaké skutečnosti a to tažení za dekarbonizaci ekonomiky bude šíleně drahé. To už je jedna z věcí, která se prokázala na té německé Energiewende, kdy se snaží nějakým způsobem přejít totálně na obnovitelné zdroje energie. Za druhé tam schází docela důležitá infrastruktura, například pomocí těch obnovitelných zdrojů je opravdu těžké vyrábět stabilně elektřinu. No? Vždycky, když vidíte, že se chlubí ti zelení, že dosáhli nějakého 14 dní, kdy vyrábějí jenom z větrníku, no to je pěkné, ale ono je podstatné vyrábět non-stop. Čili musíte mít pokryté ty situace, kdy je zima a nesvítí slunce a nefouká vítr a ty situace nastávají. Reálně nastávají, někdy jsou to celé dny. Jo, nemůžete těm lidem říct, zmrzněte. Jo, a v takovém případě jako odbourat uhelné elektrárny, jaderné elektrárny je podle mého názoru extrémně krátkozráké. To je jedna věc. Druhá věc je, že dojde-li k deindustrializaci Evropy, což si myslím, že s těmi super přísnými normami by došlo. No, nedokážete vyrobit třeba spalovací motor, který by splňoval tyhle představy. Tak zaprvé si myslím, že se tím moc CO2 neušetří, protože ona se ta průmyslová základna prostě přesune jinam, kde nemají takové představy. Jo. Dneska není Evropa ústřední výrobce světa, ústřední dílna. To platilo v 19. století. To už začalo mizet ve 20. století, když Amerika se z původní rurální země, kde se hlavně pásl dobytek, stala velkou průmyslovou zemí. To už platilo koncem 19. století. Ve 20. století se začal ten proces ještě zrychlovat. Nakonec začala růst jihovýchodní Asie, teď už jižní Asie. Jo, a dneska se většina věcí vyrábí mimo Evropu. Valná většina věcí. Jo? Když si vezmete cokoliv, co kolem vás leží, stojí a díváte se, kde je to made in, tak zjistíte, že to většinou není made in evropské země. No. Je to Tajvan, Čína, Filipíny, Vietnam, jo? Japonsko někdy, Indie, Pakistán. Už se to týká i takových věcí, jako je oblečení. No. A tyhle ty země upřímně jenom velmi rády využijou příležitosti, že my se zbavíme zbytku toho našeho výrobního průmyslu a převezmou to. A my, když nebudeme mít co vyrábět, já nevím, za co si to vůbec koupíme upřímně, jo, ty jejich výrobky. Takže tahleta vize mě nepřijde nikterak konstruktivní, a to i kdybych přijal tu variantu, že teda CO2 se musí šetřit za každou cenu. Jo. Ale to bude taková každá cena, kterou si myslím, že ten zbytek světa nebude ochoten napodobit. Jo, zkuste předstoupit jako indický premiér před Indii, který je miliarda a půl pomalu, a říct jim, hele, prosperita se odkládá, jo? Musíme šetřit za každou cenu CO2, to znamená, že zrušíme náš vlastní průmysl. Neudělá to. Jo? Jediné, co uděláme, je, že se tady jako propadneme do poměrů, které jsou neudržitelné. Tak na to máme trochu vysokou hustotu obyvatelstva, abychom tady fakt mohli žít bez elektriky.
Ten entuziasmus, se kterým jste se zakousl do mé otázky, svědčí o tom, že to máte nastudované. Tam byl také dotaz na to, jestli máme nějaké odkazy, ze kterých vycházíme. Máte někde na vašem webu? Nejzajímavější téma, si myslím, vždycky jedna věc jsou, dejme tomu předpovědi, a druhá věc je realita. Jo? A co se týče tady ta dekarbonizace, já myslím, že stačí se podívat na to, jak špatně to šlo Němcům. Němci se na tu cestu k té své Energiewende vydali už před víc než 10 lety. Rozhodli se, že se časem zbaví jak jaderných elektráren, tak uhelných elektráren. A to je extrémně drahý proces. Jo. Kdysi prorokoval nějaký ten jejich ministr za zelené právě, říkal, že to bude tak levné, že to bude jednoho Němce stát tolik jako jedna kulička zmrzliny měsíčně, jo? Ice Kugel, což by bylo euro, dejme tomu, při tehdejších cenách. Ono to podcenil asi 14 nebo 15 násobně, jo? To není úplná sranda. Takže oni teď mají nejdražší elektřinu v Evropě, navíc do toho museli zamotat to, že jejich průmysl teda prohlásil, že to nesnese tyhle vysoké ceny, no tak udržují uměle nízké ceny pro průmysl, o to víc za to musí platit koncoví spotřebitelé, domácnosti. Jo, a stejně se stane naprosto běžně, že přijdou dny, kdy Německo musí dovážet elektrickou energii. Ano. Jo, a buď to dováží teda z jaderné Francie, nebo ze špinavého uhelného Polska a České republiky. A zdá se, že se s tím museli nějak smířit i s tím, že je to pokrytectví. No, a druhá věc je, že zase někdy přijde den, kdy větrníky točí o 106 a někam se ta elektřina dát musí. Jo? A těch zásobáren není za stolik v Alpách a podobně, těch vodních, protože to je pomalu jediná cesta, jak uskladnit na delší dobu elektrickou energii. V takové situaci pak nastávají momenty, kdy na té energetické burze se vám platí za to, že spotřebováte elektřinu. Jo? Už jenom tohle, jo? Uvažte, jak je to absurdní, jo? Že nastávají situace, kdy ta elektřina je tak moc, že má zápornou cenu. No, že svou nadprodukcí ohrožuje stabilitu sítě. Zkuste tohle roztáhnout na rozměry celého kontinentu, to je poměrně šílené. Tak asi to bude také jedna z otázek, nebo vůbec z těch témat, která se objeví na tom Evropském parlamentu, protože, jak říkáte, posílili tam zelení z různých zemí a bez pochyby tam posílili, protože prosazují tyto myšlenky. Jak právě vnímáte v tomto ten konflikt, který může nastat jakousi racionalitu, která bude hledět na to, že nemůžeme být jenom takový ti bláhovci s nějakými zelenými mávátky a zároveň tam bude tlak, který zřejmě bude asi rozhodovat i o těchto věcech. No, já jsem na to upřímně zvědavý v případě těch německých zelených, kteří vždycky měli jedno křídlo nějakých těch realos, co přece jenom chápali, že musí tu ekonomiku v nějaké životaschopnosti udržovat. To je třeba ten pan Krečman, který je teď ministerským předsedou Bavorsku-Württembersku. Na druhou stranu byli ti idealisti, kteří v podstatě byli jako lehce extremističtí, jo, v těch svých požadavcích. A které zajímaly hlavně teda ta planeta Země, ale ten člověk podstatně míň, řekněme. A tenhle ten boj tam není dobojován reálně vzato. Bohužel to hnutí té Grety Thunbergové to extrémně polarizuje. Jo. To je natolik emocionálně nabité, že tam není možné se bavit o nějakých kompromisech. Jo. Kdykoliv ona někam přijede, tak akorát pucuje lidi za to, že toho dělají málo a že čtvrtina rozpočtu je málo a 2038 je věčnost a tak dál. Je to takové to chiliastické hnutí, jo. Takové to, co chodilo vždycky s tím, že svět končí. A proti tomu se hrozně těžko argumentuje, jo? Když na vás někdo křičí, kvůli vám se nedožiju dospělosti, jo? Nebo kvůli vám umřu před 30. Jo? A samozřejmě to přesně neví, jo? takových jako předpovědí bylo. Tuší se, že nějaké změny klimatu probíhají, ale jako jak přesně budou probíhat, to se pořádně neví. Jo? Bude těžké dosáhnout nějakých rozumných kompromisů, když neustále ze sociálních sítí se valí tahle ta vlna jako strachu a zuřivosti. No, a samozřejmě ti zelení vědí, že za ten svůj dočasný nebo momentální úspěch, zvlášť v Německu, vděčí tady tomuhle hnutí, které ho tlačí, takže nemůžou jim úplně říct ne, ani ti největší realisti. A druhá věc je, že některé státy na to vůbec nenaskočily, jo.
Když se podíváte na ty úspěchy toho zeleného hnutí, tak oni jsou nejsilnější tedy v tom Německu. Jakž takž mají pozice v Belgii a v Nizozemí, už teda podstatně slabší, ale mají. Jo. Něco se teď probudilo lehce ve Francii, ale ne nějak majoritně. Docela slušnou pozici mají ve Švédsku a ve Finsku, no, nějakou. Ale třeba tady ta bývalá komunistická hříše na ně úplně kašle. Jo, v Polsku nic, víceméně nezískali ani jednoho europoslance v rámci té své super mega koalice sedmistranové, která kandidovala proti PiS. V České republice, no, netušili jsme to a Piráti se k ním přidali. Možná, že příště to tak jednoduše nepůjde, ale jakoby pravá strana zelených tady pohořela. V Maďarsku pohořela. No, já si nejsem jistý, já myslím, že s výjimkou pobaltských republik, kde ti zelení jsou trošku jiní a kde jsou trochu víc navázáni na agrárníky a na ty venkovské strany, takže v bývalé východní Evropě snad nemají ani jednoho europoslance. A myslím, že se to možná týká i východního Německa s výjimkou Berlína. Jo, takže, ale třeba oni jsou poměrně slabí i v Rakousku. Existují, ale na to, jak je Rakousko známo jako antijaderný stát, tak ta zelená strana je tam slabá. Když zmiňujete Rakousko, také před volbami jsme tady probírali tu tehdy velmi živou kauzu, kdy došlo k rozpadu té rakouské koalice, kdy odešli svobodní nebo byli nějakým způsobem vypovězeni. Zároveň byla ustanovená jakási úřednická vláda a čeká se na volby. Jaký dozvuk to má teď po těch volbách? Sledoval jste to nějak? Tak, to, co můžeme sledovat, tak Kurz přišel o kancléřské křeslo, jako první v historii Rakouska byl odvolán vyjádřením nedůvěry, že? A takže jak mu říkají, protože v němčině se říká altkancler, jo, tomu bývalému kancléři, takže to nejmladší altkancler ve svých 32 letech, nebo kolik mu je. A teď tedy začínají se připravovat na předvolební kampaň, protože někdy v září budou volby, tak jako všichni ostatní. Zatím z toho ta jeho lidová strana těží, ne teda drasticky, ale těží, mají o nějaké takové 3,5% víc, než mívali, takže mají šanci dosáhnout někam na 38, dejme tomu. Samozřejmě otázka, jak se to změní do toho září. Trošku ztratili ti svobodní. Proti výsledkům z minulých voleb ztratili docela dost, asi 7%, ale jejich preference byly nižší už teď. Jo. Oni získali tuším 26% v posledních volbách, teď mají preference kolem 19% a předtím se to pohybovalo tak kolem 21% až 23%, takže jakoby mírný pokles, ale nic drastického. Jo. Není to ta situace jako tehdy, před asi 15 lety, kdy se vlastně ta strana rozdělila a tehdy se Haider odešel, jo, ten, který už je mrtvý, ten korutanský hejtman, a založil si nějaký ten Bündnis Zukunft Österreich, BZÖ, a tehdy myslím, že klesly na jednociferné hodnoty. No tak to tahle situace to není. Nějaké to poměrně početné voličské jádro si udržují. Novým předsedou je momentálně ten Norbert Hofer, což byl jejich kandidát na prezidenta. A to možná mají i docela kliku, protože Hofer svého času oslovil docela dost voličů. Jo, v prvním kole si pamatuju, měl 35% a v druhém těsně pod 50%. Já jsem dokonce někde vysledoval jakousi úvahu nad tím, že pokud se podaří celá ta kauza těm svobodným správně zpracovat, mají na to dost času, správně těm svým voličům vysvětlit a popsat, že to byl jakýsi komplot, který čekal někde v šuplíku dva roky a že to je vlastně něco, co bylo záměrně udělané, že by z toho nakonec mohli vytěžit a ve výsledku by se po těch volbách vrátili zase v jakési možná trochu jiné poměrové koalici, ale spolu s těmi rakouskými lidovci opět do nějaké pozice takřka stejné, než byl tady ten skandál. To je scénář, který považuji za možný, zejména pak teda tu povolební koalici. Ono je tady těžké říct, jak se pohnou ty preference. Jo. Ale zatím to vypadá, že sociální demokracie, která jejich principiálním odpůrcem, z toho nějak zvlášť netěží. Ona tady předsedkyně není kdo by jak populární. Mají takových těch svých 21-20%, což se koncentruje zejména ve Vídni. Vídeň je nejdůležitější levicové město a vzhledem k tomu, že má 2 miliony obyvatel v Rakousku, které je menší než my, tak má samozřejmě váhu.
ale mimo tu Vídeň se skoro nechytají. A za velkou koalici mezi Kurzem a socialisty nepovažuji za moc pravděpodobnou. Oni nemají, kdo ví, jaký totiž společný průnik zájmový. Ona tam už byla mnohokrát velká koalice v Rakousku a vždycky se to ukázalo trošku destruktivní pro ty strany. Hmm. Takže spíš si myslím, že přirozeně k sobě patří buď teda Kurz a Svobodní pod Hofrem, anebo, což je druhá možnost, je taková malá strana Neos, která se pohybuje kolem 7-8%. Za nějakých okolností by to mohli dát dohromady s tou ÖVP, ale to by byla extrémně těsná majorita, třeba o jeden hlas. A to si myslím, že ten Kurz je na to teda natolik zkušený už harcovník i ve svém mladém věku, že by do toho spíš nešel. Protože tyhle ty majority jednoho, to jste pak vydírán jako každým tím poslancem, který se rozhodne hrát primadonu. A, to známe i my. No jasně, tady se to stalo tolikrát, že a Rakousko je přece jenom z hlediska politické kultury stejný dědic Rakouska-Uherska jako my. Vy jste tady zmínil sociální demokracii a úplně na začátku našeho povídání v těch reakcích na ty evropské volby jste zmiňoval německou sociální demokracii, která prošla si tou nejtěžší bouzí. Ona přišla vlastně o svoji předsedkyni a Ona odstoupila, ale byla odstoupena. Byla odstoupena. A dá se říct, že se potácí ta německá sociální demokracie ve stejné krizi asi jako většina sociálních demokracií v Evropě. A zajímavé je to, že se objevují články nebo reakce takových těch mladých, dorůstajících sociálních demokratů, kteří se chtějí vymezit. A některé jejich názory a výhledy jsou takové, že by se za to nemusela stydět mládež socialistická, která tady byla někdy v 80. letech. No, to myslíte, to jsou Kunerta, že? Ano, jako vyvlastnění BMW a podobně další zajímavé nápady. No, německá sociální demokracie se v podstatě vzdala principu třídního boje někdy krátce po druhé světové válce, během asi 10 let nebo 12. Jo, do té doby to byla strana, která měla vysloveně marxistické tendence. Jmenoval se Ludwig Erhard, myslím, ten politik, který přesvědčil teda své Genossen, soudruhy, oni si dodnes říkají Genossen, že jo, soudruzi, že přece jenom to tržní hospodářství bude z hlediska budování sociálního zabezpečení pro dělníky lepší, než snažit se o nějakou právě vyvlastňování a experimenty a přejímat vzory ze východu místo ze západu. Je pravda, že vždycky tam existovalo takové levicové křídlo, které na toto hledělo s nějakou sentimentalitou, naopak, jo, na ten východ. Jo, takový ti besser rot als tot, jo, radši rudý než mrtvý. A tohle křídlo třeba reprezentoval sarský politik Oskar Lafontaine. Jo? Ano. Když pak teda došlo k pádu železné opony, trošku jim to samozřejmě zkomplikovalo situaci, ale na druhou stranu jim tam přibyli čerství soudruzi z NDR, takže časem došlo k vzniku nějaké levicové strany, která se teď jmenuje Die Linke, a tam přešlo i hodně těch ultralevých socialistů. Tím se zase ta strana, ten zbytek té strany, když se zbavil toho levého křídla, tak se zase přirozeně posunul trochu do středu. A v posledních desetiletích víceméně socialisti přicmrdávali nějakým způsobem většinou Merkelové v její moci, nebo když ne Merkelové, tak jejím spojencům na úrovni jednotlivých členských států toho spolku. Jo? Jako je, prostě, třeba zrovna v Berlíně bývá velká koalice. Dneska je tam rudo-rudo-zelená koalice, ale poslední koalice bývala velká, ta předtím. A je pravda, že univerzální stížnost mezi členstvem je, že přestali mít vlastní tvář. No, že jakoby nemají moc co nabídnout. Kdežto třeba ti zelení, byť nesouhlasím se spoustou jejich myšlenek, tak jsou nějak ideologicky živí. U nich víceméně víte, co ta strana chce, i když je to hromada příkazů a zákazů, ale aspoň si umíte představit, co chce. U těch sociálních demokratů německých to bylo dost těžké si představit. Jsou takový beztváří. Už to kritizovali teda dříve. Předposlední pokus o nějaké vedení, to byl člověk jmenem Martin Schulz, to byl bývalý šéf Evropského parlamentu.
ten přišel, že se teda od, nějakým způsobem odliší od Merkelové tím, že budou požadovat Spojené státy evropské, to bylo jeho téma v kampani, s tím teda hrozně vyhořel. Přestože Schulz je údajně v osobním styku milejší než Merkelová, nebo jako ličtější a v kampani jakoby na úrovni těch emocí zase tak špatný nebyl, ale vždycky, když vytáhl na těch předvolebních zhromážděních ty Spojené státy evropské, tak lidi jenom tak zírali. Jo, očividně to není téma, které by Němce moc táhlo, oni se bojí mimo jiné toho, že by pak platili nějaké dluhy za Francii a za Itálii a za Řecko. Spíše to trochu asi děsí. Takže Schulz byl taky odstoupen. Jedna z věcí, teda, kterou musíme říct socialistům německým, oni se dokážou velmi nemilosrdně zbavit neúspěšných šéfů. Jo, to třeba tady česká sociální demokracie zase tak dobře neovládá. To umění. Když se dívám, co se tam tak střídá na tom čele, tak a jak pomalu a jak dlouho jim vždycky trvá, než vyhodnotí, že ten člověk je k ničemu, jo? Že jsou to léta, za tu dobu zase ztratí polovinu voličů. To, v tomhle by si zrovna mohli teda čeští sociální demokrati lehounce inspirovat. No, tak němečtí jsou relativně nemilosrdní vůči neúspěšným šéfům a tak tedy sundali Schulze, tak říkajíc, kterého přitom předtím zvolili 100% hlasů na tom sněmu. A jak dlouho to trvalo, to zvolení, dokonce 7 měsíců, jo? To byl strašně rychlý proces. Další, kdo ho nahradila, Andrea Nahles, což je bývalá šéfka JUSO, z té socialistické mládeže, taková dost ukřičená osoba. Jednu negativní vlastnost, která měla Nahlesová a Schulz společně, to jsou typičtí politici z povolání, lidi, co nikdy nedělali nic jiného než politikaření. Jo? Od studií v podstatě se zaangažovali v nějaké politické organizaci a tam seděli a dál seděli a vysedávali a schůzovali, gremiovali, vydávali memoranda, jo? A obsazovali tohle pozici a vyšší pozici. To je problém, který u nás máme taky, že to začíná být problém půlky Evropy, tady tahle profesionálně politická vrstva, i Ameriky ostatně, i nejenom. A je pravda, že většina takových lidí má špatný kontakt s voličem. Jo. To jsou paradoxy, ale čím více věnujete té politice, tím méně dokážete oslovovat i voliče. No, když se podíváte u nás na tu politickou scénu, tak ti lidi, co jsou namočeni v té politice fakt dlouho, tak mají blbou komunikaci s voliči. Jako kdyby už si navykli komunikovat hlavně s těmi svými kolegy, a to je přece jiný druh lidí. A teď, no a Nahlesová teda utrpěla docela velké ztráty. Jo? Pod jejím vedením prohráli socialisti volby v Brémách. Bremen, to je snad vůbec nejmenší spolkový stát, městečko v podstatě, město. Bremen plus Bremerhaven, čili ten jejich přístav, to byla tradiční bašta socialistů. Vždycky ta přístavní města, kde bývalo hodně dělníků a podobně, tak to byly vždycky rudé bašty, jo? Ať už to byl Hamburg, Kiel, Bremen, tam se vždycky konaly vzpoury a zbouření matrosové obsazovali lodě a podobně. A vždycky to prostě byly oblasti, kde si konkurence neškrtla, tak říkajíc. A teď prohráli dokonce volby v Bremen, což by je vůbec poprvé možná od Výmarské republiky. Jo? To je strašně dlouho. A nebudou mít primátora podle všeho. Takže to byla velká symbolická facka, že už přicházejí o jednu z posledních svých bašt na mapě Německa. Taky je ohrozili zelení, ale v tomhle případě ohrozila i CDU. No a zároveň udělali velmi špatný výsledek v těch evropských volbách. Že? Tam přišli možná o polovinu všech poslanců, neminimli se. Ano, oni tam utrpili v Německu daleko větší porážku než právě to CDU. Ano, a výrazné bylo třeba to, že ztráceli je ve svých bývalých východních baštách. Jo? Taková třeba saská sociální demokracie je na kapačkách. Jo? To by byla jednotka intenzivní péče, kdyby to byl člověk, tak by tam ležel. Ti už na tom jsou pomalu stejně špatně, jak česká sociální demokracie. No a blíží se k tomu. Jak se za sebe díváte na ty výhledy těch mladých sociálních demokratů, kteří se snaží tedy přinést jakousi tvář? Já jsem zvědav na pár věcí. Za prvé, oni teda tu Nahlesovou zhodili, víceméně ji přinutili rezignovat. Z toho by si upřímně řečeno měla vzít taková CDU dávno po naučení. Ale nedokázali se ani zhodnout na tom, kdo by měl v mezičase, než bude nějaký nový předseda, tu
stranu zvolit, tak tam jmenovali nějaký triumvirát. Jo. Lidi, kteří zrovna nevypadají na to, že by se do těch funkcí hnali, tím se tam asi kvalifikovali. Jedna z jejich nadějí je pán jménem Olaf Scholz, což je současný ministr financí, to je bývalý primátor města Hamburku. A o něm se dá říct, že minimálně nějak rozumně umí hospodařit. Jo. Na socialistické poměry relativně dobře. Jo, není to takový ten typ Maláčová, jako že by úplně každému všechno rozdal. On si získal určitou popularitu jako burgermeister v Hamburku, takže je možné, že by tu stranu nějakým způsobem dokázal aspoň stabilizovat, jo, zastavit ten její propad. Ale samozřejmě, bude čelit dvěma otázkám. První otázka, co s tou šílenou velkou koalicí? Oni vždycky vlezli s Merkelovou prostě do postele, tak říkajíc, a vždycky odtamtud vylezli ve strašně špatném stavu. Jo. A jedna z věcí, kterou ten Scholz nechtěl připustit svého času, když v roce 2017 to dopadlo tak, jak dopadlo, že by tam lezli znovu. A nakonec si odhlasovali nějakým vnitročlenským hlasováním, že teda půjdou ještě jednou, a že si to někdy v polovině toho volebního období znovu vyhodnotí. A to je zrovna teď, to bude někdy na podzim 2019. A skutečně se zdá, že za ty dva roky se jich situace ještě dál zhoršila. Jo? Já bych na jejich místě asi odtamtud odešel. Na druhou stranu, vždycky je tam ten souboj, řekněme, dlouhodobé a krátkodobé vize. Jo? Z dlouhodobého hlediska jejich bratření s Merkelovou bylo škodlivé pro ně, nedokázali se vyprofilovat. Ona je takovým záhadným způsobem schopná na ně přesouvat všechny neúspěchy ze své politiky, zatímco všechny úspěchy věcí, které třeba i navrhli oni, tak si nějak tiše přivezme. A tohle to podle mého názoru není dobré partnerství. Jo? Nevyhovuje to tomu jednomu partnerovi silně. Já myslím si, že by bylo správné jít ven a ono to říká docela dost těch sociálních demokratů. Na druhou stranu, jejich preference a pozice je tak špatná, že kdyby vyvolali předčasné volby nějakým zázrakem, tak ztratí ještě víc. Jo? Dlouholetí soudruzi, přijdou o své místa, asistenty, služební vozy a tak dále. To samozřejmě na Genossen nepůsobí dobře. Já si myslím, že to nakonec skončí nějakým dalším všepartajním hlasováním o tom, jestli ven nebo ne. A jsem teda zvědavý na roli, kterou sehraje ten pan Künert, což je teda taky další politik z povolání, akorát zatím mladý. A ten víceméně argumentuje tím, že se mají chytit radikálních levicových názorů, přesně jak jste říkal, čili nějaké jako vyvlastňování, snad teda aspoň s odškodným, ale přece jenom návrat k nějakému prostě možnosti, že by podnikal nebo reguloval podnikání stát a podobně. A já si teda osobně myslím, že pro západní Němce to není moc přitažlivé. Jo? Je otázka, jestli by s tím nespunktoval něco naopak v tom východním. Ale východní projevilo v těchto volbách tendenci volit AFD docela významně. Ve dvou těch státech, v Braniborsku a v Sasku, to byla vůbec nejsilnější strana. Já si myslím, že tam ta sociální demokracie s tím nezapunktuje. Tak uvidíme, budeme to sledovat, ono se to bude vybarvovat. A pojďme ještě v rámci toho povolebního hodnocení k té jakési raritě nebo neočekávané záležitosti toho výsledku v Británii. Ano. Vlastně zástupců těch, kteří by už tam teoreticky neměli být, ale jsou tam. Ano. Takže co Farageova strana pro Brexit, která víceméně poměrně výrazně zvítězila? Farage je člověk, který co se týče destrukce, on nemá sobě rovného. Podle mého názoru, on by se zbláznil, kdyby musel být ministerským předsedou a skutečně za to zodpovídat, ale jako rozhodit to. V tomhletom směru ho podcenili všichni a hrubě. A Brexit si myslím, že do značné míry jeho dílo. Že kdyby se to mělo přepočíst na to, na kom to leží, tak prostě z 60% Farage, no ten zbytek by seděli všichni, ten Cameron a Johnson a všichni ti ostatní, kteří se k tomu vyjadřovali a kteří to umožnili. Brexitová strana v zásadě nemá ani program, jako jejím programem je Brexit. Což je svým způsobem takticky hrozně chytré, protože díky tomu ona si dokázala přitáhnout voliče ze všech možných vrstev, levičáky, pravičáky.
A kteří zase chtějí, aby se ten Brexit teda realizoval. Hovoří se, že byli osloveni mnozí voliči konzervativců, kteří vlastně nejsou spokojeni s tím vývojem, který tam teď probíhá. No. Důležitá věc, on je účast těch volbách byla nízká, no, na britské poměry. Kolik bylo? 37, si myslím. Čili to je skoro přesně dvakrát méně, než kolik lidí přišlo k tomu brexitovému referendu. To mělo nějakých 74% účast. Takže samozřejmě každá ta analýza, když se díváme na výsledky tady těchto eurovoleb Británii, musí být změkčena nebo musí k tomu přidat varování, že jde o úvahy nad poměrně nízkou volební účastí. Jo? Takže to nemusí úplně věrně reprezentovat ty názory těch Britů. Rozhodně to nemá stejnou váhu jako to brexitové referendum, jo? Kde přišlo dvakrát tolik jedinců. Ano, ano. Ale je pravda, že konzervativci utrpěli ohromné ztráty. Ona je to přece jenom docela silná strana, která má se 100 000 členů a ona nezmizí. Jo? Jen tak po 300 letech existence, zdaleka nejstarší politická strana v Evropě, rozpoznatelná. Ale to, že nebyli schopni ten Brexit nějak realizovat, to je stálo, momentálně dostalo ohromné množství preferencí a v zásadě to teď taky zlomilo vás Theresa May, že jo? Tam má někdy pozítří rezignovat, je to ano, tak? Tuším, že pozítří. 7. že? No. A teď bude samozřejmě boj o to, kdo bude ty konzervativce vést dále. To se dělá tak, volby konzervativního předsedy se dělají tak, že je nějaká množina kandidátů. Myslím si, že každý musí mít nějaké minimální množství doporučení. A následně to je takovým tím stylem nejslabší vypadněte, kdy hlasují poslanci. A ti, kdo získají nejmenší množství hlasů, tak vypadávají a konají se další kola, až zbydou dva. A u těch posledních dvou už hlasuje celá členská základna. No. A myslím si, že naposledy, když to vyhrála Mayová, tak to skončilo tak, že ta členská základna ani nehlasovala a že ta její konkurentka, ta Andrea Lici, se prostě odstoupila. Jo. Takže ona to vyhrála, tak říkají, skontumačně. Kdyby jsme použili sportovní výraz, ale moc jí to teda štěstí nepřineslo. No. A když vezmeme, že jedním z těch možná hodně jako dobře postavených kandidátů je Boris Johnson. Bývalý primátor města Londýna. Ano. A zároveň je on čelí jakémusi obžalobě za to, že v té kampani před Brexitem, před tím referendem vlastně zavedl ten jakýsi plagátek nebo jakýsi transparent, že Británie vystoupením z Evropské unie ušetří řádově nějakých 350 nebo kolik milionů liber týdně. A když by se stal premiérem a zároveň čelil této obžalobě, to bychom se hodně přiblížili České republice, jako v baště demokracie. No snad jo, ale přece jenom je pravda, že předvolební kampaň to je takové běžné lhaní. Jo? Není to dotační podvod. Je v tom jistý rozdíl, samozřejmě. Je. Dobře. A Johnson je zrovna docela bohatý člověk, byť teda ten Rees-Mogg je asi bohatší. Jo? Tam aspoň můžeme říct, že ti lidi tam asi nejdou primárně kvůli svému obohacení. A Johnson si myslím, že má slušné šance, protože on má takovou... Je takhle, on nevypadá jako intelektuál, což teda trošku klame tělem, protože ovládá několik jazyků a má za sebou úspěšná studia a podobně, ale on vypadá jako takový ten lidový konzervativec, takový ten, se kterým sedíte na pivu a vykládáte si historky. Jo, to je jeden z důvodů, proč dokázal i v Londýně, který vůbec není konzervativcům nakloněný, být premiérem. Jo. On měl dokonce nějaký pořad, ve kterém vystupoval v čase té regionální politiky v Londýně a byl oblíbený díky tady těmto svým spontánním vystoupením. Což podle mého názoru znamená, že dojde-li do toho kola jako těch dvou posledních, takže to vyhraje. Jo, v té všelidové základně konzervativní strany si myslím, že by neměl oponenta v takové situaci. Samozřejmě je možné, že ho ti poslanci se střelí dřív, protože tam je velký rozdíl mezi vedením té strany a mezi členskou základnou. Členská základna, většina konzervativců si přeje Brexit, a to možná skoro za jakoukoliv cenu dneska už, po těch nekonečných tahanicích. Myslím si, že je to kolem 70% konzervativců, jo? 74 něco takového, procent konzervativních členů a voličů si přeje Brexit. Brexit za každou cenu.
Kdežto ti poslanci z toho mají strach. Hmm. Oni jsou často navázáni na britský průmysl nebo na nějaké takové lobbystické skupiny, které zase mají obavy z toho, že ten Brexit bude zvláště no deal, když by nedošlo k sjednání žádné změkčující dohody předem, takže by mohl být velkým otřesem pro britskou ekonomiku. Jo? Ano. To nikdo přesně neví, ale je možné, že by to tak skutečně bylo, protože jedna z věcí, co tady skutečně jako nastala, je, že se hrozně provázaly ty výrobní a dodavatelsko-odběratelské řetězce, takže náhle jejich přerušení by asi bylo poměrně bolestivé. Když jsem slyšel jakési přirovnání, že ten tunel, který je vlastně mezi Anglií a Francií, je jakousi pupeční šňůrou, která symbolicky drží tu Anglii teď v jakési spojitosti s tou Evropou. Byl to zajímavý příměr, no? No, myslím, že to nemusí stačit, tahle ta šňůra. Tak hodně nám neodplujou do prostřed Atlantiku, jo, ale mentálně už teda trochu pryč jsou, jo. To je zjevné. Já si myslím, že i ti Remainers si tam pochopili, že Remain nebude. Hmm. Že by to způsobilo takové komplikace jako vnitropolitické, že by to sešlo dalších 25 let. Už tak je dost blbé, že to seší 3 roky. Hmm. Když ještě, Mariane, zůstaneme u té Británie, my jsme odskočili na tu pozici toho britského prime ministra, ale vrátme se k osobě pana Farage. Co si dokážete odhadnout, jakou úlohu bude mít on, nebo ne úlohu, co způsobí teď v tom Evropském parlamentu s tím potenciálem destrukce, jak vy říkáte, bude mít jako s tím mandátem, který tam má jako sílu i něco ovlivnit přímo v tom Bruselu? Myslím si, že bude se maximálně snažit o to, aby některé další evropské státy usoudily, že tam mají být co nejkratší dobu. Jo? Protože máme teď 31. října jako tu novou deadline, ke které by měla Británie odejít. Už teda Macron vyhrožuje, že to je skutečně poslední deadline. Samozřejmě nevíme, jestli to myslí takhle vážně, ale myslím si, že Farage a spol. Se můžou maximálně snažit o to, aby způsobili v jiných státech vyladění, ano, opravdu pro boha, ať už jsou pryč. No. Zejména z hlediska toho vyjednávání o nové Evropské komisi, která nemilím-li se zrovna ujímá právě 1. listopadu svého úřadu, jo, tak v podstatě, kdyby nebyli pryč k tomu 1. listopadu, tak by asi musela vzniknout nějaká dočasná komise, jo, ve které by byl dočasný britský třeba komisař. Hmm. Protože z hlediska těch smluv jako není nic jako členství dočasné. Jo? To je, jako dokud by tam Británie byla, tak by měla nárok na komisaře. Hmm. Jo, a jak by to chtěli teda sestavit z 29 brexitáři, to by bylo poměrně obtížné. Mají 29, nemilím se, těch poslanců. Tuším, že ano. Jak myslíte, no, že může jeho osoba zkomplikovat i ten, jakýsi ten to seriózní vyjednávání tomu budoucímu prime ministrovi? Tam nebude žádné vyjednávání, podle mého názoru. Myslíte, že už ne? Ne před Brexitem, no. Já si myslím, že Evropská unie v zásadě se dostala do situace, že nemůže couvnout. Tak dlouho prohlašovali, že to ten jediný a nejlepší a jediný deal, což je teda mimochodem trošku nadbytečné, protože když je něco jenom jedno, tak je to nejlepší a nejhorší zároveň, že? tak dlouho na tom trvali, že nemůže dojít k žádnému přejednání, že... Co by teď mohli dělat? Jo? Snažit se rychle něco vyjednat během pár týdnů? No to je nereálné, že? Ještě budou prázdniny, ani ty parlamenty nezasedají všechny, ani britský nezasedá. Takže jako upect něco nového je nereálné a myslím si, že zase se všichni připravují na možnost tvrdého Brexitu. No. Dobře. Co bude potom? To je jiná věc. Jo? Jakoby Británie neodpluje, no, tak ji to udrží ten tunel, tu pupeční šňůru a nastane den D plus jedna, jo? A začnou teda uvažovat, jak pokrýt aspoň ty nejbolestivější teda problémy a tak možná dojde k nějaké vyjednání nějakých drobných menších dohod. Jo. Dobře, budeme to sledovat, protože určitě budeme pokračovat v našem vysílání na Západní frontě klid. Marie, nevím, že utíkáte dnes utíkám, o něco dřív, takže doufám, že posluchači tu výživnost toho našeho povídání doteď ocení a nebudou si stěžovat, že chybí 10 minut našeho vystoupení. Dali jsme jim spoustu kalorií k přemýšlení. Dobře, moc vám, Mariane, děkuji a budu se těšit, že se uvidíme zase za 14 dní já v dalším taky pokračování a že určitě nám zase události v Evropě a nejenom v Evropě nabídnou mnoho důvodů k tomu, aby jsme se zamysleli a podívali na nejrůznější věci
jak to vypadá na západní frontě a nejenom na ní. Ano, naschledanou. Děkuji, naschledanou. A teď si pustíme písničku a hned po písničce, takže o kousek dříve, než je běžné, podle našich časových signálů, nastoupí Karel Kříž jako moderátor a budete mít velmi zajímavého hosta, Oldřicha Zajíce, člověka, který se pohybuje v nejrůznějších výběrech a výhledech toho, jak se věci budou vyvíjet, protože je členem SANEPu a zároveň je tím, kdo má poměrně velký přehled o české politické situaci. Takže je na co se těšit. V studené parádě kožených křesel, kožených křesel, kožených křesel. Sešli se k poradě výrobci hesel, výrobci hesel, výrobci hesel. Mnohé, co hrozilo, pospilo punce, za okny mrazilo srpnové slunce a křičelo na lidi, pamatuj. A křičelo na lidi, pamatuj. Pod hnědí sieny sežehlých trámů, sežehlých trámů, sežehlých trámů. Hleděli hyeny na věže chrámů, na věže chrámů, na věže chrámů. V ulici trpěli pahýly stromů, hleděli na střely v průčelích domů a křičeli na lidi, pamatuj. A křičeli na lidi, pamatuj. Jen najatý přístěnek zapadal prachem, jen pavouci v síti a trpký pach klihu a embrya myšlenek chvěla se strachem. Kéž nemusí žíti, kéž nemusí zlihu. V zelené zahradě slyšel jsem trávu, slyšel jsem trávu, slyšel jsem trávu. Mluvila o zradě, o pěstním právu, o pěstním právu, o pěstním právu. Mluvila o mužích tváře Michelem, mluvila o růžích nad dívčím čelem, jež křičeli na lidi, pamatuj. Jež křičeli na lidi, pamatuj. Před sebou muletu vládci se smáli, vládci se smáli, vládci se smáli. Podivnou ruletu s pistolí hráli, s pistolí hráli, s pistolí hráli. Minulo září a ulicí chodí
jen milion tváří těch zbloudilých lodí. A žádná z nich neslyší, pamatuj. A žádná z nich neslyší, pamatuj. Pamatuj.